V sobotu 21. září proběhlo tradiční rožnění uherského býka. Sluncem zalité náměstí nabídlo příjemnou atmosféru. Své výrobky nabízely malé pivovary, našlo se tu určitě něco dobrého na zub a vlastně celý den zpříjemňovali nejen slánské kapely. Organizátoři přišli s novou soutěží, konkrétně o nejlepší chleba domácích slánských pekařů. Kubo, čí to byl nápad? Soutěž o nejlepší chleba byl nápad naší kamarádky Míši Chrapový, která vlastně s tím přišla, která přišla s tou vůbec první myšlenkou. Co kdyby se o něco soutěžilo, co kdyby se soutěžilo třeba o nejlepší chleba. No a to byl takový úplně jako prvotní impuls a my už jsme si to potom rozvedli dál a trošku jsme rozšířili tu myšlenku a nastavili jsme si nějaká pravidla, vymysleli jsme si porotu, oslovili jsme porotu a myslím si, že je to docela úspěšná soutěž na to, že ji děláme poprvé, tak si myslím, že si doufám, že si porota pochutnala a že se tady sešly opravdu výborné chleby. Mezi porotci byl i místostarosta Radek Vondráček. Tak jak chleba chutnal? Slánský chleba je vynikající, musím říct, že to bylo velké překvapení, protože to je novinka letošního roku, vůbec jsme nevěděli, do čeho jdeme. My jsme tu soutěž v podstatě vymýšleli s odborem kultury a nakonec se nám sešlo 30 soutěžních vzorků a já musím říct, že jsem používal víceméně jenom vyšší čísla, protože jako porotce jsme mohli hodnotit od jedničky, což bylo nejméně po desítku a já jsem v podstatě nešel pod pětku, takže si myslím, že to je důkaz toho, že tady máme skvělé pekaře a těšíme se na další ročník, protože věřím, že se toho sejde ještě víc. No a tady jsou tři nejúspěšnější, kteří obdrželi opravdu zajímavé ceny. Úderem 12. hodiny pan starosta Martin Hrabánek zakrojil do rožněného býka. Jaký letos je? Bejk byl výborný, myslím si, že letos se skutečně povedl. My jsme změnili i dovozce býka a organizátora tady té akce, takže věřím, že letos si o to více ještě vychutnají slaňáci býka, který se skutečně rozpadá a myslím si, že bude výborný. Já jsem moc rád, že jsme se opět po roce sešli a uctíváme tuto tradici, která sahá až do roku 1662. Tato slova asi potvrdili i ti, co ochutnali posléze. Na náměstí jste si mohli prohlédnout i studii zástavby plochy na Dolíkách, která se chystá do příštích let. Program na náměstí byl připraven až do večerních hodin. Posetmění představila hvězdárna z brusu nový model měsíce, který zakoupila společně se svými kolegy z okolních hvězdáren. No a příjemnou atmosféru umocnil i Big Band Petra Kroutila.